Marta. Som už rád sám to tu. Povedem slovie. OK, čiže kto bude ten nespokojný režisér? Ondra, dobre? Čiže Igor, Michal a Geňo budú ostanú hercami teda. Akurát si musíme povedať, že v akom diele, čo by ste radi videli, akú hru, alebo film, alebo nejakú situáciu. Je to víš? Ne, já se bojím. Pojď, ty to dokážeš. Je tady strašná kosa navíc. Pojď. Já bych nerozebíral to, co jsi viděl. Jsou tam ty lidi nejdřív, že jo, je potřeba... Jakože už sedím tam, jo? Ne, ten sál je zaplněný těma lidma, Radku, pojď. No ne, jako já přicházím? Ne, už jsi... No, a sedíte u toho, dívají se. On by mohl zamávat na ně, a ty mu odpovídají. Takhle, dobrý, teď tam běží ten mladej tam utíká, tak. Teď přijdu dolů z toho pódia, no. Ludíku, pojď. A vy se divíte. Stop. Jakou to dělá? Když mi říkali, že máme chlapa, který je tomu Swayzemu podobný, já jsem jim nevěřil! Tančíš, protože jsi rebel! No tak já tancuju, protože jsem rebel. Takže musíš trhnout do toho sálu okamžitě. Všechny ty lidi v tom sále si musíš držet pohledem. Jasně. Jo? Já tam je to vzadu budu stát a čumět na ně. Ty ještě nic. Zatím se musíme překodrcat tady přes to, když rebel si podmaní sál. Ano. Tak. Takže trhneš. Držíš si pohledem tu babičku u toho stolu? Ano. Jo? Ano. A v tu chvíli mámáš ty procházející dvojici tady. Pojďme. Jedem, prošu. Mávej! Komu máváš? Komu si mával? Mával jsem těm lidem, co tam byli předtím. Tam nikdo nebyl, snad, ne? Tam nikdo nebyl, přesně tam nikdo nebyl. Musí být ta procházející dvojice už v tu chvíli. Paní, a teď běžíte těma mladýma lidma, co tam tančí. Tam jsou ty mladý lidi. Tam jsou. No, tak babičku, taky. Dobrý.